Vážení diváci, vítáme vás při dalších českých perličkách. Děkujeme za milé komentáře, podporu a zájem o tento pořad. Pracujeme s velkou motivací, aby bylo každé nové vysílání ještě o kousek lepší. Začíná další vydání českých perliček. Dnes uvidíte velmi zajímavá témata týkající se české komunity v Srbsku. S kamerou jsme navštívili České Selo, Bělehrad, Veliké Srediště a Belu Crkvu. Aktuality z české komunity. Svátek svatého Jana Nepomuckého je v Srbsku slaven i jako Den České národní rady. Letošní oslava se konala v restauraci Klub v Belé Crkvi a mezi hlavními hosty byli velvyslanec České republiky v Bělehradě pan Tomáš Kuchta, vedoucí konzulárního úseku pan Petr Doležal, starostka města Bela Crkva paní Violeta Simič, Ninoslav Jovanovič, státní tajemník pro lidská práva, práva menšin a sociální dialog. Také byla přítomná Milinka Chrčan. Samozřejmě nechyběla předsedkyně České národní rady paní Liliana Stehlík. Dragi gosti, dragi prijatelji. Drazí hosté a přátelé, ani vám nemohu popsat, jak jsem ráda, že jste tu dnes s námi a že všichni můžeme slavit Den České národní rady České národnostní menšiny. Já bych se ráda vrátila o několik měsíců nazpět a něco řekla o velmi úspěšném minulém roce České národní rady. A ráda bych připomněla některé důležité věci, které jsme udělali. Velmi důležité je, že jsme dokázali zorganizovat téměř všechny kulturní akce, které jsme si naplánovali. Jsou to akce novodobé i tradiční. Česká menšina má ve svém kalendáři něco okolo 30 akcí, které se snažíme udržovat. Mimo to se nám podařilo opravit prostory okolí muzea v Českém Selu. Velmi důležitá akce v rámci kultury je také to, že se nám podařilo podepsat protokol o spolupráci s Muzeem Vojvodiny z Nového Sadu, s Centrem za kulturu z Vršce, s ředitelem, který je tu dnes s námi a kterého zdravím, s hudební školou Josip Marinkovič Vršac. Věřím, že výsledky těchto spoluprácí jste viděli nebo uvidíte v dalších letech. Ještě jednou veliké díky, že jste přišli a že jste nám podporou. My jako Češi se dobře cítíme být dílem tohoto velkého družstva. Hlavně jsme rádi, že tu jsou mezi námi i mladí a přeji vám příjemný pobyt mezi námi.
Vrlo mi je drago da smo svi zajedno ovdje. Jsem velmi rád, že jsme se konečně po dlouhé době covidu mohli takto sejít a vidět se. Toto je velmi dobrá příležitost k tomu, abychom pokračovali v tom, co jsme dělali před covidem. Abychom obnovili kulturní, sportovní a společenské akce či různé formy setkávání se. Respektive vše, co umí česká menšina krásně uspořádat, a my jsme jako velvyslanectví České republiky v Bělehradě velmi pyšní na to, že můžeme nějak pomoci nebo se sami zúčastnit. Jsem rád, že vidím známé tváře. Dlouho jsme se neviděli a někteří z nás se proměnili. Ale poznáme se a můžeme si opět promluvit. Jsem rád, že jsou mezi námi naši přátelé z Ministerstva pro menšiny a představitelé místních samospráv, kteří se snaží podporovat naše krajany. Toto je důležité téma a je to velmi přínosné. Ne totiž všechny země mají takto vřelý vztah ke svým menšinám a Srbsko je velkodušná země s otevřeným srdcem za všechny menšiny. Jsem také rád, že v našem úřadě neřešíme žádné problémy s naší menšinou. Také si cením všech aktivit, které děláte ve svých spolcích a které děláte nejen pro Čechy, ale pro všechny zainteresované občany. Ale také si cením toho, jak dokážete spolupracovat s dalšími menšinami v Srbsku. A tím podporujete tuto krásu různorodosti. Jsem také rád, že jsem na dnešním turnaji viděl mnoho mladých lidí, Čechů, kteří chtějí udržovat tradice a také v nich pokračovat. A chtějí pokračovat v tom, co jejich předci započali. Já vám přeji příjemný večer a děkuji vám za pozornost. Nešto nas veže. Nas dvoje nešto veže. Ti i ja, dva stranca, dva prijatelja. Ponekad se ljubimo i nikad ne lažemo. Razumemo se i kad ćutimo. Odlazimo i vraćamo se. I oboje znamo, nas dvoje nešto veže. Hvala. Nas sve večeras veže lepota različitost. Vaša ekscelencija, gospodine ambasadore, poštovana predsjednica Nacionalnog savjeta, gospođo Stehli. Vážený pane velvyslanče, vážená paní předsednice, vážená paní starostko, dámy a pánové, je mi čest, že jsme tu, jestli mohu říct, mezi přáteli. A nejsem tu poprvé. Byl jsem tu už před rokem na pozvání České národní rady v Českém Selu na festivalu. Tak se snažíme podporovat nejen vás, ale všechny národnostní menšiny. Chtěl bych popřát vše nejlepší ke dni České národní rady. Především předsednici České národní rady, ale také všem Čechům v Srbsku. Jsem rád, že jsem slyšel o vzájemné podpoře i od velvyslance České republiky, o podpoře místní nemocnice. Myslím si, že je to něco navíc, co jen podtrhává naší dobrou spolupráci. Nechci mluvit dlouho, ale jsem rád, že v tomto krásném objektu můžeme slavit Den České národní rady. A jen bych připomenul, že nás čeká sčítání obyvatel v tomto roce. Ministerstvo pro lidská a menšinová práva a společný dialog podporuje všechny, aby se přihlásili ke své národnosti. My jsme poslali Národní radě dopis. Chceme vám pomoci a dát vám podporu. A přeji si, aby se co nejvíce lidí přihlásilo k národnosti, ke které patří. Obyvatelé Srbska se mají cítit stejně a mít také stejná práva.
Poštovane dámy i gospodo, draga deco, dobar dan, dobrý den. Vážené dámy, pánové a děti, dobrý den. Dovolte mi, abych vám popřála vše nejlepší k oslavě Dnu Národní rady za pokrajinský sekretariát za vzdělávání, soupis, úpravu a národnostní menšiny jménem místopředsedy pokrajinského sekretariátu Žolta Sakalaša a také vás zdraví jménem sektoru za vznik národnostních menšin a také vlastním jménem. Děkujeme vám, že se stále snažíte uchovávat své češství daleko od své mateřské země. A přejeme vám, ať takto pokračujete i v budoucnosti v partnerství se svojí zemí, pokrajinskými i místními institucemi. Jestliže si uchováte svoji kulturu, dávajte tím příklad multikulturalismu, na který je Vojvodina velmi hrdá. Gratuluji ke Dni České národní rady. Děkuji. Hlavní program zajistili žáci základní umělecké školy Josifa Marinkoviče z Vršce, kteří měli v repertoáru i několik českých autorů. Poté přednesla své básně Jadranka Čulum, členka České besedy Vršac. Český překlad byl v podání Terezy Kroužkové, studentky Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Mostovi. Na ljuljašci snova još samo bleda nada hvata zadnji let. Vetar s juga donosi kišu na obalu srca. Pada iz oka zvezda i ruši mostove od peska. Mosty. Na houpačce snů stále jen bledá naděje. Úlovky posledních let. Vítr z jihu přinesl déšť, na pobřeží slunce. Hvězda se ztratila z dohledu a havarovala mezi mosty písku. Velkého potlesku se dočkal dětský soubor Radost, který zaspíval českou a srbskou hymnu a nakonec si všichni přítomní zanotovali se sborem lidovou píseň Holka modrooká a populární skladbu Ivana Mládka Jožin z bažin. K posvícení svatého Jana Nepomuckého v Českém Selu patří i fotbal. Letos se nám podařilo pěknou tradici obnovit a v polovině května se na trávníku za kostelem soupeřilo o svatojánský pohár. V turnaji si zahrálo 6 českých týmů. V souboji o 5. místo si Brontosauři poradili s týmem ambasády České republiky. V utkání o bronz přehrál rezervní abliánský tým Kruščici
a ve finále po velkém boji porazil Gerník domácí FK Ablián České Selo. Utkání řídil Ladislav Tesař. Milica Kněževič měla nachystané chlazené české pivo a o organizaci se postarala Česká beseda České Selo. Turnaj se vydařil a všichni se těšíme na příští ročník. V rámci posvícení bylo možné se v Českém Sele účastnit mše svaté nebo navštívit fotografickou výstavu s názvem Příroda v Českém Sele. Jejímž autorem je Emanuel Veverica. Výstava byla otevřena při příležitosti oslav 185. výročí založení vesnice. Fotografijom se bavím od 2015. godine. Fotografování se věnuju od roku 2015. Nejraději fotím přírodu, a to hmyz a ptactvo. A nejraději fotím v okolí Českého Sela. Příroda tu dala duši za fotografování. Nápad udělat výstavu vyšel z toho, že České Selo slaví 185 let od založení. 12. dubna 1837 je podepsáno memorandum o založení Českého Sela. My jsme hledali způsob, jak oslavit toto výročí. A tak jsme si řekli, že uděláme výstavu mých fotek přírody z okolí Českého Sela. Výstava byla tedy otevřena 12. dubna a přišlo již mnoho návštěvníků, mezi kterými nechyběli ani hosté z České republiky. Ale nejvíce se zajímali místní o to, jaká zvířata tu vlastně žijí. A ani možná netušili, jak vysoce chráněné exempláře tu máme. Výstava potrvá ještě asi měsíc a naším cílem je, aby ji vidělo co nejvíce turistů. A věřím, že tato výstava neskončí jen v Českém Selu, ale budeme ji moci prezentovat v Belé Crkvi, ve Vršci nebo třeba v Bělehradě. Chtěl bych poděkovat velvyslanectví České republiky v Bělehradě, která nám pomohla toto uskutečnit, celou výstavu. A České besedě Česko Selo za to, že výstava vůbec vznikla a tento projekt Česká beseda podpořila. Chtěl bych také pozvat všechny návštěvníky do Českého Sela, protože 185 let od založení vesnice není málo. A zveme všechny, ať navštíví Česko Selo a poznají bohatou a zajímavou historii naší vesnice. A historia je bogata i zanimljiva. Příběhy z reality. Ve Velikém Središti se konala významná událost. Ve zdejším českém evangelickém kostele byl po 40 letech křest. Sešli se nejen čeští krajané, ale přijel i farář Pavel Šebesta z České republiky, kterého jsme požádali o rozhovor. Tak mé jméno je Šebesta Pavel, jsem evangelický farář v Zádveřicích, což je taková malá obec na Valašsku. A jsem teda do Srbska, do Srediště už jezdím 7 let a vždycky jsem tady srdečně vítán, takže se tady cítím v podstatě jako doma a jsem velice rád, že můžu tady jezdit a aspoň 2krát do roka tady konat v českém jazyce bohoslužby. Tak byla to taková, jsme to připravovali už v loňském roce, když jsem byl požádán tady rodinou pana Pitry, zda bych nemohl pokřtít dceru Senku
No, tak jsem říkal, že to rád udělám a je to opravdu krásná věc po tolika letech zase křtít malou holčičku a mít bohoslužby v tom starém kostele, protože vždycky, když sem přijedeme, tak máme bohoslužby tady v modlitebně za farou a tak po dlouhé době vůbec mohly být i bohoslužby v kostele. Tak je vždycky pěkné, že člověk slyší zvony znít a že byla hojná účast. Myslím, že přišlo asi přes 40 lidí, což tady dlouho nebylo. Chceme tady na faře udělat takové ubytování pro turisty, aby prostě lidé z České republiky se mohli prostě jezdit třeba na víkend a vždycky se tady ubytovat a navštívit nejenom teda Velikové Srediště, ale i ostatní obce, kde žijou Češi, ať už je to Kruščice, nebo Česko Selo, nebo Belá Cerkva, nebo Bršac. No a tady to Srediště může být takovým prostě místem setkávání do budoucna. Chceme i nadále 2krát do roka tady dělat bohoslužby, ale pokud dostanu nějakou nabídku tady udělat křest nebo svatbu, tak zase rád tady přijedu. Tak, aby nadále prostě drželi tu víru v jednoho Boha, aby si udržovali češtinu. Je tady český učitel, že v Kruščici, tak já bych velice si přál, aby ten český jazyk byl nadále tady vyučován, aby prostě lidé chodili na ty hodiny češtiny a vždycky, když přijedu, aby prostě přišli v hojném počtu zase tu češtinu jakoby poslouchat. A pokud možno také to učit svoje třeba vnuky nebo pravnuky, aby ten český jazyk se tady nadále držel. To si ze celého srdce přeji. Může vás zajímat. České velvyslanectví v Bělehradě připravilo v místním dětském kulturním centru Český dětský den. Na všechny přítomné čekala výtvarná dílna obsahující českou tématiku. Děti si mohly ozdobit kamínek, vyrobit loutku Kukyho či domalovat předlohu Alfonse Muchy. V hlavním sále byly připraveny hry, za které děti dostávaly žetony do tomboly. V tamním kině se soutěžilo ve znalostech reálí České republiky. Byl promítán krteček a film Kuky se vrací. Na konci byly vyhlášeni nejlepší soutěžící a poděkování za pomoc se dostalo nejen velvyslanectví, ale také studentům českého jazyka z Bělehradské univerzity či krajanům z Belé Cerkve a okolí. Tradice a zvyky. Slavnost svatého Urbana, patrona vinařů, patří k dalším tradicím, které se podařilo českým krajanům v Srbsku obnovit. Lidé se sejdou v den jeho svátku, 25. května, u sochy svatého Urbana v Belé Cerkvi, kde se účastní venkovní mše a modliteb za dobrou úrodu vína. Letos tuto mši sloužil belocerkvánský farář Csaba Čipak. Poté se symbolicky vysazovala vinná réva a následovalo neformální setkání s českou písní. Dnešní perličky jsou u konce. Jsme rádi, že jste byli opět s námi. Těšíme se na vás první čtvrtek v červenci. Na viděnou.